Jak jistě víte, tak do Fortniteu přidali Fall Guys a s touhle spoluprací přidali i spoustu charakterů, který předělali do fazolek, takže v dnešním videjku se společně podíváme na skoro úplně všechny Fall Guys charaktery, takže si vemte něco dobrýho k jídlu a dobrýho k pití, ať si tohle video maximálně užijete a pokud byste mi chtěli podpořit, tak jak jistě víte, můj kód je alkan_, případně klikněte na alkan.shop, když tak první kaz dole pod videem, tam najdete můj stylový limitovaný merch, mimochodem mám tam i pár nových kousků, takže budu moc rád, když se tam podíváte a třeba i něco nakoupíte. Moc krát všem děkuju za podporu a pojďme se do toho pustit. Jak můžete vidět, tak teď mám Scrap Ninja a jakmile přepnu do Fall Guys módu, to poznám, že tady má vlastně tuhle malinkou ikonku té fazolky, tak v tu chvíli se můj charakter přehodí do takovýhle fazolky a je teda docela hustý, že tenhle Scrapper má i Fall Guys style, já jsem to nečekal. Chtěl bych takhle hned na začátek říct, že těch Fall Guys charakterů není až tak, no i když je jich docela dost, je jich dost. Vypadá to, že jich je víc jak polovina. Kámo, jich je hodně, hodně. 3/4 charakterů má Fall Guys ikonku a většina těch charakterů, co nemá Fall Guys ikonku, tak jsou jako ze spolupráce. OK, takže v dnešním videu, já nevím, jestli projedeme úplně všechno, nebo jestli vám tady jenom čistě vyhodíme ty nejzajímavější. Hned takhle ze začátku tady máme Dark série, která vypadá takhle a ty charaktery jsou dost stejný, jsou dost podobný. Tady vidím jenom, že mají vlastně změnu, no ne, tady je bez trička nebo bez kalhot jako a tady má takový bodíčko. Jo, to je zajímavý, že opravdu každý skin. Jo, to je zajímavý, že opravdu skoro každý charakter předělali do Fall Guys varianty. Ono je teda takový blbý, že tady přes tu figurku, přes tu fazolku máme ten nápis. Tady je Dark Skully. Jo, to je Dark Skully. OK. Jo, já nevím, jestli to celý můžu projet, protože jestli budu projíždět úplně každý skin, tak tohle video bude mít 2 hodiny. Takže jako já asi to osobně budu projíždět a budu se zastavovat jenom u nějakých těch zajímavých, ale tady můžete například vidět Frozen série, která je strašně jako podobná. Co je to? To je Píly. Takhle vypadá Píly. Jako toho bych popravdě nepoznal asi. Myslím si, že spoustu těch charakterů budou ještě předělávat, nebo aspoň v to doufám, že třeba je teď jako předělali, ale nejsou úplně plnohodnotní, jako to bylo u Lego Fortnite charakterů. Lego Fortnite charaktery dostáváme do hry doteď, jo, že vlastně každým updatem dostaneme třeba 10 charakterů, který nám přidávají, nebo který nám upravujou ještě. Že třeba tohle je jasný Poseidon, toho jsem viděl, když jsem skákal ten Falling Up a oni ho můžou ještě upravit, že třeba za půl roku mu přidají korunku nebo něco, jo, že bude víc jako podobnější. Tady máme prostě Shadow série, tady je Shadow archetype. Já bych nechtěl dělat Fall Guys charaktery, protože mně přijdou všechny charaktery na strašně jako stejný bázi, nebo jako co, jak to vlastně máte předělat? To, všechny ty fazolky vypadají skoro extrémně podobně. Třeba 8-Ball, toho musí předělat, protože takhle 8-Ball nevypadá. 8-Ball má prostě kouly a tenhle jde vidět, že má helmu. Jak kdyby to byl nějaký rytíř. Třeba tohle bych spíš řekl, že je Black Knight než 8-Ball. Aeronaut. No, to je vlastně Aeronaut a 8-Ball nejsou stejný. Oni mají změněný tu vestičku, ale tady jsou třeba lyžařky. Jo, Kanada, to Čína. To je hustý. To jde trošku jako poznat, ale třeba když bych teď tohle bude, co to je, Ares, vůbec bych Arese nepoznal třeba. Všichni mají tady tu helmu. Jo, vidíte? Tady má vlastně Ares helmu a takovou helmu jako normálně nemá. Takže ty charaktery, dá se říct, že jsou dost nedodělaný. Třeba tady Arachne, jako nepoznal bych ji, vím, že má kšeltovku, ta je ale mnohem víc přesněji udělaná, než například právě tady Ares. To je docela zajímavý. Dejte mi vědět, jestli máte nějaký svoje nejoblíbenější Fall Guys fazolky v lokru. Že třeba máte jenom 200 charakterů a víte, že třeba tenhle je brutálně hustý. Tady je Fistik, to bych vůbec nepoznal. Jako jo, jde vidět, že má šupiny tady, ale nepoznal bych ho. Zase, jak vlastně chcete udělat do Fall Guys stylu Fistika? Je mi líto těch lidí, kteří to museli předělávat, protože to musí být extrémně, extrémně těžký. Ještě k tomu, když třeba to děláte měsíc, dáte to někomu na stůl a protože prostě
vím, jak to v korporátech chodí, tak oni řeknou ne, to je pěkně hnusně udělaný. Všechny ty charaktery musíš předělat a jedeš od znova. Já bych brečel. Třeba tenhle charakter už jsem tady viděl 3x minimálně. Jenom má prostě lehce odlišný barvy. Co je tohle? Battlehound. Proč mu neudělali jako trošku pusu? Protože Battlehound prostě je takový jako pes. Tohle vůbec nevím, co je za skin, ale vypadá dobře. Armádní. To je možná z té sezóny 4, ne? Battle Passový skin, nevím, vy to tady možná uvidíte. Každopádně Beast mod taky vůbec netuším. Pár těch skinů mi je povědomých, ale nepoznám to. Tady je Beef Boss, to je burger, ne? Black Light, to vůbec nevím, co je, ale nepoznal bych to. Tenhle třeba skin bych poznal, to je superhrdina, ne? To je asi superhrdina. A tohle je ten vánoční skin, který má světýlka uprostřed. Aspoň teda myslím. Jo, přík jsem si, je to pravda. Ono teda udělali, řekl bych, 3/4 charakterů předělali do Fall Guy stylu, ale z těch 3/4 charakterů je víc jak polovina nedodělaná. Troufnu bych si říct, že klidně 3/4 nejsou dodělaný, že vlastně jako mají ten styl, ale nejsou ještě na 100% dodělaný, že jim ještě budou jako něco doupravovat. Já mám mimochodem 1831 charakterů, dost možná už teď v aktuální chvíli budu druhej člověk s největším lokrem na celém světě, což je masakr a je to hlavně díky vám, díky, že kupujete skiny a battle passy pod mým kódem Alkan Potřítko, protože bez tady té podpory bych nemohl být nikdy takovejhle sběratel jako jsem, takže moc krát vám děkuju a jdeme se pustit dál na charaktery. OK, tak tenhle je třeba perfektně udělaný. To je první battle pass, to je hned ten první frajer, nebo to je ta frajerka? To mě zajímá, jestli já dám blue, oni nejsou otagovaný, to je škoda. Mě by zajímalo vlastně, jak vypadá ta frajerka od tohodle rytíře modrýho. No, ale ty krásu, tak já jsem si myslel, že tady budou teda zajímavější charaktery, ale oni jsou všechny úplně stejný. Oni jsou úplně všechny stejný, mi přijde. Brainiac, OK, to jde vidět, to bych poznal. To jde vidět, když se podíváte na tenhle charakter, tak víte, co to je za charakter. Brainstorm, vůbec nevypadá jak Brainstorm. Myslím si, že tady u tohohle charakteru by si mohli prostě víc vyhrát a udělat mu nějaký akvárko na hlavě nebo něco, rozumíte mi. Tady vidím hned v oblíbených mám Bright Bomberku. To je takový ikonický Fortnite charakter a řekl bych, že se jim povedl. Ale my máme spoustu Bright Bomberek, no a já bych nepoznal, jaká je originální, popravdě. Ale všechno bych řekl, no třeba tohle nevypadá jak Bright Bomberka. Ty to mají tak těžký. Mě je strašně moc líto těch lidí, kteří to museli předělávat. Oh my god, já jsem teprve tady. No hele, já to v rychlosti projedu. To, co je tohle? Bush Ranger. S Bush Rangerem si taky mohli udělat trošku víc práce a nedat mu kapuci, ale mohli mu udělat lístečky. Byl by mnohem víc ikonický ten charakter. Co je tohle? Carbide. Taky. Prostě má helmu obyčejnou. Mně přijde, že většina těch charakterů prostě nejsou bohužel ještě dodělaný. I když existují, ještě nám je budou upravovat. A dejte mi vědět, jestli budete. Tohle je dobrý Jonesy. Jestli budete chtít točit třeba každý rok, jak to dělám vždycky ke konci roku, natáčím normálně svůj locker se všema charakterama, tak mi dejte vědět, jestli to třeba chcete rozdělit, že vám ukážu charaktery v LEGO Fortniteu, ve Fall Guys a potom v normálním Basic Battle Royale Fortniteu. Jestli to mám takhle rozdělovat, tenhle rok to asi ještě nebudu natáčet, protože pochybuju, že za těch pár měsíců se jim podaří většinu těch skinů dodělat. Je to udělaný dost narychlo. A třeba tady Castor bych řekl, že jo, toho bych poznal. Castor je udělaný dobře. Ale většina těch skinů je taky dobře udělaný, já nevím. Je to takový urychlený možná. No jako když se podívám na třeba tady, na celý tenhle řádek, tak jako jsou to hodně odlišní charaktery od sebe. To jsou FNCS? Jo, to je FNCS aura. To je jedna z nejhezčích aur, která existuje a ona vypadá takhle, tyjo, mohli jí dát trošku víc jako barevnou. Odlesky by jí mohli udělat na to oblečení. Chaos? Oni jsou prostě limitovaný. Oni jsou strašně limitovaný. Chaos Double Agent, kámo. Vůbec z něj nic nelítá. V originálu z toho skinu prostě lítají kapičky takový. Zatím tady není žádný charakter, u kterého bych se musel zastavit a říct si, wow, ten je fakt hustej a je strašně odlišný od těch ostatních. Ten, co najedu teď do něj napravo, tak to je snad Breaker něco, je ze sezóny z kapitoly 1. Jo, je to Breaker. Tak třeba tenhle skin je pěkný. U něj to barevně sedí, toho jsem poznal. To, co je vedle něj teď vpravo, vůbec nepoznám. Klára, to je asi novej skin, bych řekl. Ale těch charakterů je strašně moc. O, teď se dostáváme k nějakým červeným setům. A ty vypadají hustě teda. Co to je? Corrupted, aha, ten vypadá dobře. Cosmic Infinity, to vypadá taky zajímavě. Tenhle modrý vedle bych řekl, že je nějaký
nějaký PSko. Jo, to je Covert Cobalt, vůbec mu není podobný. Všechny ty charaktery jsou na stejné bázi, akorát pozměněný barvičky, no. A teď tady se pomalu dostáváme k něčemu, co je docela odlišný. Má to Cube Assassin. Jo, já nevím, jestli to je tím, že mám low grafiku, ale na tom náhledu to vypadá mnohem líp než tady. Ono možná, kdybych měl vysokou nebo maximální grafiku, tak to vypadá víc odlišněji. Ale zatím jako Kyprus Nel. To je ten skin, který jsem teď dokupoval, který byl v item shopu a nebyl snad 1190 dnů v shopu nebo něco takového. Tady Dara, Danger Zone, to vůbec nevím, co je za skin. Vím, to je ten neandertálec, ne, nabouchanej. Má super trenky. Dark Vanguard, tohle je myslím, že z Battle Passu, jestli se nepletu, nebo je to prostě vesmírný charakter. A to tak i trošku vypadá. Dark Vertex, pozor, asi bych ho nepoznal, ale je odlišnější přes ty pruhy bílý, který extrémně jako svítěj. Hele, já to možná v rychlosti projedu. A podívám se na charaktery, který mám v oblíbených. Ty jsou prostě takový jako něco víc, něco, co je extrémně limitovaný, OG nebo strašně moc drahý. Takže teď já s váma v rychlosti asi projedu, tady třeba Double Helix vypadá. Takhle vypadá Double Helix. Já s vám projedu všechny tyhle charaktery v rychlosti, nebudu na ně naklikávat. Vy se na ně můžete podívat. Eternal Voyager. Voyager, nevím, to je jedno. Každopádně já to takhle asi fakt v rychlosti projedu a podívám se třeba jenom na těch 300 ultra vzácných charakterů. Předpokládám, že to vás bude hodně taky zajímat. Tady je Golden Gear Midas, takhle vypadá Midas. Mohl být možná trošku víc pozlacený, ale nevadí. Co je tohle za skin? Hades. OK. Teď bych se jako zastavil fakt jenom, co je to? Něco slurp? Ne. Zastavil bych se jenom u něčeho, co je hodně jako výrazný. Třeba tady ISO. To je takovej, OK, to je charakter, který vypadá jako Fall Guy Snow Skin, ale má úplně jiný barvy. Jellyfish prostě. To bych asi nepoznal, ale je hodně odlišný. Tyhle vlasy jsem vlastně nikde neviděl ještě. Takže tohle je takovej hodně originální skin. Ten Jelly. To bych řekl, že toho už třeba například nebudou upravovat během roku. Ale ty s těma helmama, jo, jako tady Magnus, ty budou podle mě ještě hodně upravovat, že oni nemají víc stylu helm. Jako moderní helmu a starodávnou helmu třeba nemají. Oni mají prostě jednu helmu, jo. Tady prostě lyžař nebo lyžařka dá jim stejnou helmu jako kosmonautovi anebo jako nějakýmu rytíři. A to podle mě v budoucnu ještě změněj. Aspoň teda v to doufám. Co je tohle? Panda. Panda Team Leader. Má zajímavý ouška. Panther. Tohle bude Bíba. Tak to mohli udělat trošku líp, když je to nový vlastně charakter z té sezóny. Prickly Patroller, to je, jestli se nepletu, tak to je ta holka z toho, z kaktusu. A třeba tady další, Pulse. Tenhle charakter vypadá úplně jak předtím tamten. Tohle vypadá jak Chapter 2 No Skin. Red Knightka, ta vypadá dobře. Rock Spider Knight, ten vypadá taky zajímavě. Ale všem vlastně dávají rohy. Ty charaktery, který mají nějaký ne rohy, něco prostě dozadu, tak do Fall Guysu jim dají rohy. Protože má jenom jeden asset na zobrazení vlastně nějakých ostrých hran na hlavě. A to jsou rohy. No, jako mě by zajímalo, hele, tady Toon Bashi, ten má hlavu jak tamten Jelly. A jestli se nepletu, tak tohle je ten černobílej charakter Meow Scale a tohle je Pekřovíčko. Tady Toy Trooper, ten vypadá dobře. Toy Trooper vypadá nice. Tohle je myslím ten Free Pack z Lega. Co je tohle? Ultima Knight, ten vypadá taky zajímavě. Co tady máme dál? Victory Elite. To zatím tady není žádný asi charakter, u kterého bych si řekl, oh my god. Třeba Wukong. Wukong je jeden z nejhezčích charakterů ve Fall Guys. A už jsme úplně na konci. Zig vypadá taky zajímavě z Chapter 2 Battle Passu. No ale je to hodně na stejné bázi. Potom všechny vlastně DC skiny nejsou. Gaming Legend series nejsou udělaný. Icon series skiny nejsou udělaný. Marvel series ještě nejsou udělaný. Tady Slurp series. Nechápu, proč tohle neudělali jako Slurp series. To je trošku škoda. Star Wars series taky není dodělaná. Tady vlastně vidíte, jak vypadají no skinny ve Fall Guys. Jo, když takhle přejedu, tak mi to dá vždycky nějakýho random no skina. Jo, potom tady ještě nejsou udělaný nějaký spolupráce s anime, tady hororovky, Bender, ty krásně oni nemají charakter, protože tohle není udělaný. Big Mouth, ten by byl hustý. Black Knight, koukám, že vůbec není udělaný. Bigfoot není udělaný. Ze Stranger Things Hopper není udělaný například. Demogorgon není vytvořený, ten by mohl být čas skvělej. S tím, s Demogorgonem by si mohli nádherně vyhrát, ale Demogorgon u něj je tady vyloženě vykřičník žlutej, že to je asi jako hororová postava, takže v tom Fall Guys módu nebude nikdy k dispozici. To je celkem škoda. Daryl není udělaný, novej Davy Jones není dodělaný. Jako spoustu těch skinů nám nepřidali. Balenciaga Knight není dodělaný, Indiana Jones taky ne, Jack Sparrow. To jsou nový charaktery, u kterých bych třeba například jako čekal, že už budou mít
vytvořený i rovnou tu Fall Guys variantu. Jo, tady třeba Proxy, to není žádný jako originální skin. To se divím, že toho nepřidali. Já bych se ani nedivil, kdyby to možná dělalo AI-ko nějaký. Jakože fakt nějaký dobře vypracovaný AI-ko, že byste tam nahráli charakter z normálně Fortnite Battle Royale a on by vám udělal Fall Guys fazolku. Vetřelec taky není dodělaný. No nic, hele, to by bylo ke všem charakterům. Pojďme se podívat na moje oblíbený, který jsou prostě vzácný OG nebo brutálně drahý, jo. Mám jich 227 a tady to taky v rychlosti jako projedu, co vypadá zajímavě. Tohle vypadá zajímavě. Cosmic Infinity. To vím, že na to jsem naklik i předtím, ale vůbec nevím, co to je za charakter. Vy to tady třeba vidíte, ale já vůbec nevím, jak vypadá v Battle Royale. Ale tady má takovou unikátní barvu, bych řekl. Double Helix vypadá taky zajímavě, toho bych asi poznal. Ten je takovej prostě zajímavý. A Aeon. Aeon jde taky hezky poznat. Počkat, tady. Takhle vypadá Aeon. Jinak jako nevím. Huntmaster Saber, tak to je brutální zklamání, protože já vím, že Huntmaster Saber, když jste si koupili ten Xbox, kde právě byl Huntmaster, tak vy jste k tomu Xboxu dostali i speciální Fall Guys ikonku. Vy to můžete to vidět tady. To byla speciální akce jak pro Fortnite, tak i pro Fall Guys. On už má vytvořenou Fall Guys postavičku, Fall Guys fazolku. Vypadá takhle. On je prostě vytvořený, ale nepřidali ho ještě. Tohle dokazuje, tím jsem si 100% jistý, že to udělali fakt extrémně narychlo. Protože například Huntmaster má 100% Fall Guys fazolku, ale nemá ji ještě ve Fortniteu. Jo, i když ve Fall Guys ji má. Takže jako tady vlastně není co projíždět. Takhle vypadá Omega. OK, Omega jako, no ne, je to odfláklý. Myslím si, že Omega by si zasloužila víc. A tohle je Master Key. Master Key a Huntmaster Saber, oni jsou identický. To je identický jakoby charakter. A vypadá úplně odlišně. Kam abych se nedivil, kdyby to udělali přes AI. Rock Spider Knight, toho jsem vám před chvíli ukazoval. Takhle vypadá Šaman. OK, Šaman je docela dobrý. Šaman se mi líbí, toho jsem předtím myslel. Toho jsem neviděl, ale má dready prostě. To nevím, jestli jsem u nějakého charakteru viděl. S Šamanem si dali záležet. Jo, tady mají jako asi taky dready. Tracker. Co je tohle? Ultima Knight. Wukong. Ten Wukong vypadá dobře. Wukong se jim poved, i když by si zasloužil ještě právě korunku. Jenže oni nemají aset korunky prostě, no. Wingman, to je starter pack, myslím, druhý, jestli se nepletu. Ten by prostě si zasloužil helmu. Jo, která by měla nějakou tu, jak má originální Wingman, že by tam měl i nějakou tu hadici na dýchání. Psychobandita bych třeba chtěl vidět. Ten tady není. Deadpool tady není. Wonder, ne, Black Widow tady není. Jako spoustu charakterů nám tady šmykli. A spoustu charakterů je odfláknutých. Ale mě osobně to nevadí, protože já vím, já jsem si za tohle vlastně nic nepřiplatil. Já všechny tyhle charaktery jsem dostal navíc zdarma. Což mě přijde jako strašně velká výhoda. Prostě když si kupujete ve Fortniteu nějaký charaktery, tak vy dostáváte strašně moc jako navíc věcí úplně jako za free. Já když jsem si kupoval všechny tyhle charaktery, tak já je kupoval do Battle Royale a dostal jsem ještě k tomu charaktery do Lego Fortniteu, který vypadají takhle. Jo, podívejte se, takhle vypadá ten starter pack Wingman v Lego Fortniteu. To je úplná bomba, ale zase v Lego Fortniteu si myslím, že oni si s ním můžou mnohonásobně víc vyhrát než právě ve Fall Guys, že Fall Guys, jak to je všechno takový goofy, tak jsou brutálně omezený, ale ve Lego Fortniteu tenhle charakter vypadá perfektně a já mám pocit, že toho taky dodělali teď někdy v updateu, že ten vypadá ikonicky, ten je hustej. A já jsem si koupil charakter, který byl jenom do Battle Royale, jo, který vypadal takhle. A dostal jsem Lego variantu a teď jsem dostal i Fall Guys variantu úplně zdarma, nemusel jsem si nic připlácet. Takže to je za mě obrovská výhoda a mně se to líbí. Sice to teď nevypadá v tom Fall Guys nějak pěkně, ale já vím, že během následujícího roka budou updatey a v každém tom updateu udělají minimálně několik desítek, ne-li stovek upgradeů právě na tyhle charaktery. To je docela OK. Můžete mi dát dolů vědět do komentářů, jaký je váš nejoblíbenější charakter ve Fall Guys, protože já jsem tady nenašel nic extra hezkýho, co by mi utkvělo v paměti. Řekl bych, že nejlepší je Wukong, potom například Double Helix a jako Spider Knight, no, ten taky vypadá, no ne. Ne, Spider Knight vypadá klasicky. Možná ještě Dark Vertex, protože má hodně svítivý jako tyhle pruhy. Ale jinak, já nevím, no, Rex taky mohli dát dinosauří hlavu. Je to zatím hodně odfláklý, jo? Třeba tady moje Sigma vůbec nevypadá, že by byl jako jednorožec. Jo, v Battle Royale to je prostě úplně ikonický skin a ve Fall Guys zatím je to takovej trapnější skin, ale ty charaktery, které podle mě ještě budou upravovat. No nic, opravdu zatím teď v tuhle chvíli ještě není na co koukat. Věřím, že pokud tohle video budu nahrávat za rok nebo za rok a půl, tak to bude mnohonásobně lepší
a ty charaktery budou vypadat mnohem líp, jako například teď v LEGO Fortniteu. LEGO Fortnite charaktery se brutálním způsobem posunuly, protože před rokem, nebo no ani ne, před 8 měsíci prostě to bylo taky chabý jako teď Fall Guys, ale jo, už jsme se dopracovali na zajímavý postavičky. No nic, to bude k dnešnímu videu všechno. Pokud byste mě chtěli podpořit, jak jsem říkal na začátku, můj kód je alkan_, případně můžete kliknout na alkan.shop, když tak první odkaz dole pod videem, tam najdete můj stylový limitovaný merch a já se s vámi loučím. Mějte se krásně a vidíme se zítra u dalšího videa. Čau, čau.